Novej, zabalený, jsem jeden z prvních, který ho zkouší. Mikrofon Asus. Asus ROG Carnix. Aura Sync má podsvícení. Jasně. Asus si ujíždí na těch, kdo milují RGBčko. Ale pro milovníky nakouslýho jabka nedělá nic, což je trošičku škoda. Co od toho můžeme čekat aktuálně, jen pro orientaci, protože to budeme za chvilečku zkoušet. Jedeme na mikrofonu MKH416 od Sennheiseru. Tady tohleto šílený, trošičku komplikovaný balení se mně hrozně líbí. Mikrofon je kondenzátorový, je takzvaně ledvinkový, to znamená, co? Že má směrový pattern. Tady je návod plus kabeláž, tady je celý mikrofon. Co se mi líbí, má svůj shock mount a ten shock mount vypadá vysoce funkčně. Za mě fakt dobrý. To ukotvení je OK, to ukotvení je průchozí, je funkční. Pust to tady, nezlob, tak. Takže když, jo, pohltí prostě nárazy, což je, nebo nějaký vibrace a podobně, což je za mě mega cajk. Nastavení úhlu, pust se. A jedno tlačítko, který kontroluje vše. Jedno tlačítko jim vládne všem. Takhle si ten mikrofon docela lehoučkej. Toto je celý kovový. Shock mount je kovovej, nožička je kovová a tělo mikrofonu je kovový. Půjdeme ho zapnout a podíváme se co a jak. USB-A, USB-C. Kardioidní ledvinkový pattern, takže by měla být dobrá směrová charakteristika. Můžu si připojit sluchátka na odposlech, toto je šílený, ale bohu dík, to snad půjde vypnout. Já vypnu na chvilečku světla, OK. Takže když chceš prostě být jako RGB streamer, tak s tímhle budeš za cajk, tady můžeš připojit sluchátka a všechno potom kontroluješ tady. Veškerý nastavení další, potom skrzevá Armory Crate, takže to si uděláme při recenzi. Vypínám Sennheisera a jedeme čistě přes tenhle ten mikrofon. Já se pokusím trošičku sladit. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Je škoda, že tady nemám někde nějakou indikaci. Nemám tady žádnou indikaci jako třeba v těch RGBčkách. Intenzitu. Level. Jo? Co je ještě dobrý u toho mikrofonu, co jsem vynechal, můžu to celý shodit a můžu to dát na normální mount, takže na rameno, jakýkoliv rameno, který má čtvrtkový závit, mi to potom unese. OK, co znamená kardioidní pattern? Kardioidní pattern znamená, že když budu mluvit takhle, ten zvuk by se měl postupně vytrácet a teď by mi mělo být slyšet úplně minimálně. Zase se vracíme zpátky k tomu, že se dostávám do toho správného směru záznamu pro membránu. Jinak je to zároveň s tím velkomembránový mikrofon. OK, když ho budu mít takhle naproti sobě, a budu pařit. Otevřeme si textový dokument a jdeme pařit. Je to přímo za mikrofonem. To znamená, že by to mělo sbírat absolutně minimálně. My se ještě kousíček posuneme. Tak. Sbírá to o půlku míň, než sbírá můj hlas, což by mohlo být docela zajímavé. Absolutně to nejlepší, co můžeš udělat pro mikrofon, je mluvit co nejblíž. Čím blíž mluvíš, tím líp tě snímá. Pohodka. Ale občas si v situaci, kdy potřebuješ mluvit z větší dálky. Takže jak mě bude snímat teď, jak mě bude vidět, jak mě bude slyšet, jsme asi, řekněme, půl metru od kapsule. Ideálně opravdu asi na takovouhle vzdálenost a mluvit napřímo do té kapsule. Takže když budu tady tak, měl bych ho mít od sebe takhle, měl by mě snímat absolutně perfektně a ideálně. Ale OK, pojď, dáme to půl metru.
Takhle ze mě slyšet asi z půl metru a já si ještě podjedu. Takhle je mě slyšet cca z metru a půl. Snímání tam evidentně není úplně špatný a já jsem neskutečně zvědavý, jaký zvuk to bude mít. A abych byl úplně fair, protože tohle je novinka od Asusu, já jsem vždycky měl problém s jejich mikrofonama. Vždycky. Kdykoliv jsem měl sluchátka a na to mikrofon, všichni to chválili, já jsem říkal, že zním, jako kdybych měl hlavu v kýblu. Takže teď aktuálně jsem zvědavý, jak to zní. A jsme live na streamu na Twitchi, já se zeptám svýho chatu. Zní to dobře? Je ten zvuk OK podle vás? Jo, pohoda. Sennheiser byl lepší, je to trošku slabší. To můžeme zesílit, to není vůbec žádný problém. Zvuk není bad, OK, jen potichu. Takže ještě to nahulíme. Jsem potichu, to nevadí. Zvuk ze Sennheiseru lepší. OK, já teď udělám ještě jednu věc, kterou bych ale neměl dělat, ale udělám ji. Pokud má Asus obstát, musí obstát v porovnání s hodně super konkurencí. OK, teď jsme na Elgato Wave 3. Toto je velmi dobrý mikrofon. Velmi dobrý mikrofon. A pokud Asus má stát za něco, musí se vyrovnat tomuhle mikrofonu. Tady je to úplně stejný. Kardioidní pattern, to znamená, když ho budu otáčet, nebude mě slyšet, nebo bude mě slyšet míň. Když ho otočím zpátky, bude mě slyšet líp. Ale doslova do písmene, chci a vyžaduji, aby Asus byl dobrou konkurencí pro Elgato Wave 3. OK, na Elgato jsme slyšeli, že má strašně výrazný sykavky, s tím se dá pracovat, na to je v OBSku i v ostatních programech spousta pluginů, zaříznout sykavky, to je specifická frekvence, samozřejmě u každého trošičku jiná, ale jinak je to kolem 7000 Hz. OK? Sám jsem obrovsky zvědavej, my si na tenhle ten mikrofon uděláme reviewčko, já uvidím ve videu, jak si vedl proti Elgato Wave 3, a tím pádem nový ROG Carnix by mohl být teoreticky, čistě teoreticky, zajímavým nástupem v rámci USBčkových mikrofonů pro streamery. Vím, že tam je už nějaký RGB mikrofon a je hodně používaný a tím pádem Asus přichází na pole orané. Na pole, kde už to ostatní umí. A já jsem zvědavý, co nám Asus předvede. Základní test, absolutně jednoduchý. Pak se pustíme do nastavení v Armory Crateu zase, pustíme se do pracování s tím mikrofonem a pustíme se do toho, že ho vyzkoušíme v pořádném nářezu. To znamená překřičet ho. Doslova do písmene mu dát zabrat. A to všechno záleží na vás. Dejte mě do komentářů vědět i na chatu, tady na Twitchi, i na YouTube, co byste chtěli, abych s tím mikrofonem probnul. Nebudu s ním házet, nebudu ho rozbíjet. Jde o to, aby jsme ho dokázali překřičet, aby jsme vyzkoušeli, jak ten mikrofon reaguje, jakou má odezvu, jeho membrána a podobně. Na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to mega happy, přijďte za náma live na Twitch, pokecat si a čekněte mi kofi a Asusu, děkuju za zapůjčení. Nemám to zaplacený, takže žádná placená propagace se nekoná, OK? Mějte se krásně, já se s váma loučím, užívejte si život, rozmazlujte se, hlavně buďte zdraví. A buďte úplně v pohodě, zatím čau. Já vypadá to bláznivě, vypadá to zajímavě. Dělá se v bílé a v černé, jen tak mezi řečí. Ta bílá mě sedí k Macu, i když tady nic bílýho nemám, ale prostě bílá je mekácká, chápeme se. Raz, dva, tři, halo, halo, halo. Halo, halo, raz, dva, tři, raz, dva, raz, dva, tři, zesiluju, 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 raz, dva, tři, raz, dva, raz, dva, tři, raz, dva, tři, už se musím dát dál, protože už to jde moc. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Já vidím docela zajímavý snímání, ale zároveň s tím mám docela pocit, že mě tam jde docela dost nějakého postranního ruchu. Raz, dva. Ale snímá velmi dobře i na velkou vzdálenost. To se mně líbí. Uvidíme. Uvidíme v postprodukci.